Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na dnešním již druhém ročníku slavnostního gala večera Sportovec roku města Hluk 2015. Dnes stejně jako loni oceníme pětici nejlepších sportovců, trojici nejlepších kolektivů a do síně slávy uvedeme pět osobností hlučského sportu. Tak já vám přeji hezký dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych na úvod tady přivítal starostu města Hluk, Hluk inženýra Jana Šimčíka. No a bohužel máme tady první takovou nepříjemnost. Majitel firmy Kopí, pan Josef Turbačík a zároveň generální partner dnešního večera se nemohl bohužel zúčastnit, neboť je nemocen. Touto cestou ho zdravíme a přejeme mu brzké uzdravení. Úvodem vám podám ještě obligátní informaci o tom, že i letos rozhodovali a konečné podobě výsledků předsedové jednotlivých sportovních komisí a členové sportovní komise města Hluk. No a abych ještě nezapomněl, tak vám samozřejmě přejeme příjemnou zábavu a také dobrou chuť. Na stole, vedle v sále, máte samé vybrané věci. Tak a nyní už pojďme rychle osahovat dnešní večer, neboť přicházejí první účinkující, kteří již tuto domů měli být v posteli, ale situace si to vyžádala a jsou dnes tady. Na pódiu vítáme děti z mateřské školky v Hluku se svou lektorkou, manažerkou Hankou Chytilovou. Příjemnou zábavu vám přeji Iveta Remeněvá a Martin Dostál. Vytáhli řepu. Se s kočkou hašteří, dědek lídá lán, tváří se jak pán, dědek lídá lán, tváří se jak pán. Myška za kočkou, kočka je za psem, pejsek za vnučkou, vnučka za babkou, babka za dědou, dědek za řepou. Táhnou a táhnou, řepu vytáhnou. Vrci řepu naloží, na talíř ji položí, jak dělají ham. Dědek jí sní sám, jak dělají ham. Dědek jí sní sám. Myška za kočkou, kočka je za psem, pejsek za vnučkou, vnučka za babkou, babka za dědou, dědek za řepou, táhnou a táhnou, řepu vytáhnou. Za krásné a milé vystoupení, ale s dětmi se ještě naučíme, protože jedno číslo v jejich podání dnešní večer ještě uvidíme, ale potom už půjdou opravdu do postele. Než se děti nachystají, tak my přistoupíme k prvnímu ceremoniálu dnešního večera. A to, že představíme vám pětici osobností, které uvedeme do síně slávy. Ale předtím ještě poprosím naše dva snaživé asistenty, kde jich mám, aby nám opět vrátili ceny sem na pódium. Thank you.
krátkém intermecu bych já jen doplnil, že ceny bude předávat předseda tělovýchovné jednoty Sparta Hluk, předseda sportovní komise města Hluk, předseda florbalového oddílu FPK Sparta Hluk, radní města Hluk, zastupitel města Hluk a vážný milovník sportovních statistik. Přátelé, teď to vypadá, že předávajících je více jako oceněných, ale ne. Tyto všechny uvedené funkce patří jedinému člověku. Přichází pan magistr Igor Dostál. Paní Iveta Vidáčková. Paní Vidáčková je historicky nejúspěšnějším hudským kulturistou a pravděpodobně již nikdy nebude překonána. Jestli tu sedí kulturistky chlapy, tak se máte za co stydět. Od roku 1994 do roku 1999 sbírala tituly po celé České republice jako napíšící pásu. Je dvojnásobnou mistryní České republiky a čtyřnásobnou mistryní Moravy. V roce 1998 skončila v anketě nejlepší sportovec okresu Uherské Hradiště na vynikajícím druhém místě. Já poprosím o předání ceny. Úspěšně reprezentoval Hluckou tělovýchovnou jednotu. V roce 1982 byl zvolen novým předsedou oddílu stolního tenisu a velkou měrou se zasloužil o další výrazný rozvoj tohoto sportu v Hluku. Dlouhou dobu byl předsedou tělovýchovné jednoty Sparta Hluk, až do konce roku 2009, kdy došlo k předání majetku Spartaku na město Hluk. Ve Sterně stolní tenisu zastával postupně významné funkce předseda komise mládeže Československého svazu stolního tenisu až po nejvýznamnější funkci, a to předsedu České asociace stolního tenisu. Víme o vás, že jste byl jste aktivním členem různých organizací, aktivně sportoval, dodnes sportujete a to se rekreačně. Je něco, zeptám se vzhledem k ruskému sportu, co vás těší, nebo naopak, co vás moudí? Samozřejmě těší počet podílů a počet dětí, které sportují, a moudí výsledky ruské fotbalové jedničky. Tak, to jsem zrovna nechtěl slyšet, ale snad se to dokonce zlepší, věřme, že to tak bude. Já vím, že budete stát u toho jako věrný fanoušek a věrný podpůrce tohoto sportu. Děkuji, takže ještě jednou gratulujeme vám Zdeně Botek. Třetím oceněným je pan Jaroslav Jurča.
přišel pan Jurča do hluku Spartaku. Od roku 1970 začal hrát za hlucký Spartak stolně tenisovou divizi mužů. Byl členem stolně tenisového A týmu mužů, který hrál v letech 1972 až 1975 druhou národní ligu. Dodnes je velkým fanouškem pingpongového míčku a nevynechá žádné utkání hluckých týmů a stále si zachovává velký přehled o celém dění v českém stolním tenise. Stolní tenis.